Ahoj, my vás vítáme u dalšího vlogu. My dneska teda máme středu a vůbec nevím, co budeme dělat. Já si myslela, že se Šimonkem budeme pracovat ven, jako posykat trávu a tady tohle, jenže zase tam prší. Je škaredě. Takže, co budeme dělat? První odvedeme Natálku do školky. Odpoledne uvidíme. Absolutně. K Nelince zase uvidíme, jo? Domluvíme se s tetou. Ale mám zase plné prádelní koše, takže dneska asi bude ve znamení prádla. Budeme prat. No a já jsem včera usnula s dětma u nich, tam je madračka, takže jsem si na ně lehla. A úplně jsem vytuhla asi na hodinu a půl. Zbudila jsem se a rovnou jsem přišla do postele do mé v oblečení a spala jsem dál. Takže musím jít ještě do sprchy, jak jdu doma a hlavně si umýt hlavu. Takže paráda. No, máš balónek? S kam to je balónek? Z Bruna. Tak jo, jdeme učesat, převlec brášku a povalíme. Ty si tady zase hraješ. No, ten vláček, to je nejlepší zábava. No, půjdem převléct. No, a půjdem Natálku do školky. Tak, kalendář, zase už je 8. Nepíše moc. Píše tak blbě, že? Chci dodat podat druhou? No, naštvaná. Pyžamku. Či pyžamku jsme dali? V pondělí si spinkala přece? Neli, no bude ve školce asi Neli, no. Miláčku, ty nemáš papučky. Šimi, to nejsou tvoje papučky. Ty jsi Natálkou do školky? Jo. Jo. A nevadí ti to, že to nejsou tvoje papučky? Šimi. Šimo, dej si boty. Šimi. Ne, ty musíš počkat na září. Nejdeš do školky. Tak ještě do obchodu Pipinu. Konečně po dlouhé době koupit Šimonkovi donutek. Jo, prší. Neuvěřitelné. Šimonek má rohlíček namazaný. Pápa. Nepůjdem pápa, namazaný pomazánkový mašunku. Šikovný kluk. Dobrota. Tak. Tak, dobrou chuť. Musíš říct díky. Ty, babo, jsi moja baba nebo můj chlap? Baba nebo chlap? Řekněte mi, že takový šuplík nemáme jenom my. To je prostě, tady se to vždycky uklidí a potom se to tam tak jako háže. Dokonce nějaký leták, no takže to půjdu uklidit a do toho si teda tady vařím kafíčko a čajík. Jinak tady tyhle hrničky nedávejte do myčky, jo? No, je takový trošku batikovaný. Že, ty mi pomůžeš? No a došel mi do mé včera vododrop. Jakože došel, jakože nemám ani jeden. Není, no. Mamka musí objednat dneska, má co pit. No, ale koupila jsem si pomeranče a citrony, takže budu pít asi vodu s tím. Ale prosím tě, no není, no. Ježiši, to by mamka měla tak plakat, a ne ty. Když mi pomoct vyskala myčku? Jo, ty pomůžeš umít tohle. No, ty jsi šikulka moje. Ty to máš, krásnou čelenku? Jo. No, hned je to lepší. Jsem se dala nějak dlouho. Jinak člověk tam našel i jako docela zajímavé poklady. Konečně můžu dětem vyměnit ty lahvičky od B-boxu. Tady ty savičky. A taky jsem našla ještě další nabíjecí baterky, takže jsem si donesla nabíječku a zrovna to zkusíme. Ta je zrovna nabitá. Jestli jsou jako všechny nabité a nebo... A není nabitá. A toto je úplně vybitá, no takže aspoň nabiju.
A ještě vám ukážu balíček, co nám došel. Jdeme. Tady si musíš sednout. Mám ti tady toto, abys byl nahoře. No. Mášek, tady si hačni. Nahoru. Tady si hačni. Ne, tady, abys byl vidět. Tady, abys byl vidět. No tak tam ale nebudeš. Tak my máme zase balíček z Brumly a je to teda balíček plný pro Šimonka triček, pro Natálku šatů, protože Šima má furt nedostatkové zboží triček, takže jsme mu brali spoustu triček. Páčky, já to ukážu a dám ti to té Šimi, to Šimonka. Další tričenka, dívej, další tričko. No, dva červené. A tady máš takové bílo, modré. Dívej, na čelo musíš. Dívej, podívej se na sebe. Je tam taky určitě někde nálepka. Tady je. Děti a nálepky, no. Potom tady máme další tričko a to se mi hrozně líbilo, jako cool bro. Jsem ráda, že je zabaven. Potom Natálce šatečky. Ježi, ty jsou krásné. Na zavazování. Natálky šaty. Já už jsem teda Natálce začala brát 116, protože jí začíná být 110 malá, takže to už pro ní všechno 116. Potom taková, ježiš, to je krásná barvička, šatečky z Primarku. Normálně klasicky bavlna. Krásný. Jo. Tady máme takovou příhodu. Tady tyhle šaty už jste mohli vidět, pokud sledujete pravidelně, že jsem je ukazovala už. Jenže já jsem je dala do sušičky a normálně se to ramínko jedno urvalo. Takže jsem jí vzala druhé. Ona se toho naštěstí nevšimla, že jako šaty zmizely. Takže jsem jí vzala a aspoň 116, že jí budou další a nebudou jí krátké. Potom Šimonkovi další tričko. Dívej, Šimi. Oh. Oh, to byl můj nos. Natálince, další šaty. No já říkám, prostě Natálka šaty, Šima trička. No, máš tričko. Takové tričko. Z HMka šaty. Z HMka mám hrozně ráda šaty, protože oni jsou takové jako na dotek úplně jiné. Natálce jsme vlastně kupovali asi 6 šaty s dlouhým rukávem v HMku na zimu. Tak jsem jim vzala i takhle kytičkované a na ramínka letní. To bude úplně nadšená, že uvidí tolik šatů, protože ona je velice šatová. Další krásný letní, tady to má teda jednorožce. Ale pro mě bylo důležité, že je to zase bavlna, takže na léto prostě ideální, že se v tom dítě jako nepaří, že jo? A poslední tričko pro Šimonka! Šimon je tam před zrcadlem. Opička, myslím teda, že to, ano, Primark. Já mám hrozně ráda trička z Primarku. Máme jich spoustu i vlastně teďka, co nosí a ten takový krásný. No, takže to byl celý haul. Prostě Natálka šaty, Šíma trička. No a opět připomínám, že Brumla mají vklady pondělí, čtvrtek v 8.00. Doporučuji natáhnout budíka, abyste mohli vychytat co nejlepší kousky. Ale třeba zrovna tohle jsou vlastně kousky, které nejsou přímo na vkladu. Já jsem je objednávala, se mě zdá, v úterý nebo ve středu, takže vlastně nebyl to vklad. A i tak se tam dají koupit hezké kousky. Další nálepka. Takže doporučuju. No a my jdeme zase něco dělat. A Šíma musí hned naopak. Naopak. Otoč to. Ještě to otoč. Ještě to otoč. Tak. A teď si tam můžeš dát ruky. No, teď si to úplně zabotal. Tak. No, Šíma hned musí vyzkoušet. Se nám budou lidi psat, jak to nepereme, Šimi. Ha? No, pojď se, já se když ti pomůžu. No, vidíš, Šikula. Zikula. Krásný, no my to půjdeme dát oprat. No, tady jsou další, že? No, to jsme teď na sobě. A pěkný, jaká příšerka tady, hama, jazyk má.
jazyk to tady má, jazyk to tady má, jazyk. Ňam. Potřebuješ ukázat. Všima se tady teďka vztekal, že potřebuje ukázat nutně tričko. Asi vůbec nevšiml, že jsem ho ukazovala. Půjdem to oprat. Půjdem to dát do pračky. Bude s tebe vloger. A dej mi pusinku. Dej mi pusinku. Yeah. No to je krásné. Opička je tam, že? Ne, máš příšerku teď. A ona tam má jazyk. A jazyk. Jsme rozhodlo, že jdem dělat. Co jdem dělat? Co to bude? Tata. Vánočka. Ne, toto, Vánočka, páčky, nemáme tam mouku. Takže jdeme se Šímou udělat Vánočku. Tam musíš dát mouku, lásko. Nemáš čas. Ještě? A ještě jednou. A zelená. No a stačí, hotová. A teď to necháme pracovat. A my dnes budeme mít lososa, takže to jdu vykostit a naporcovat, načesnekovat a tak. Co, no, já to nemám nakrájený, to by jsem to nakrájela. No, máme rybičku, že? Dobrou chuť? Chceš nůž jako? Tak jsi to chtěl? No však dívej, já si to taky udělám tak. Jo? Taky, no však papej, ne, papej, hezky. Tak, ano, a už si to papáš. Moje ryba. Jo. Půjdeš pinkat, no. Dneska docela přetahuje. Nechci mi zaostřit hodinky. Taky půjdu spinkat. Jo. Jo, no to nevím teda. Absolutně nestíhám, nevím, prostě mě napadlo prodat věci po dětech. Nechápu, kde se to prostě vzalo, takže jsem teďka fotila. A shodou okolností si dojede kámoš jakože pro svoje děti, proto, takže to musím jako rychle nachystat. Do toho mám tam péct tu Vánočku, ještě jsem to nestihla. Teď sedím v autě, ano, jedu autem pro Natálku do školky, protože prostě nestíhám a musím rychle. A odpoledne má dojít kamarádka, no, s dětma, takže... Nechápu prostě, proč. To jsem chtěla jít do té sprchy, že ještě jsem to nestihla. Takže mám to v plánu, právě proto jedu autem. Jak dojdu ze školky, tak hned skočím do sprchy. Hrozný tohle den dneska, jak si vymýšlím blbosti, no, co vám budu vykládat. Prostě, kdybych se nevrhla do toho oblečení, tak jsem úplně v pohodě. A asi mám ráda takový ten adrenalin, stres, když nestíhám a tak. No. Já jsem dala teda právě mít míčku. A Šíma už tady rozdělává, protože se samozřejmě krásně nakyutá. Dívej se, splaskla teď. No, upletem ho, necháme ho nakynout. Co to bude na ty? Co bude? Nami. Vánočka. No, půjdeme upéct. U nás už je teda kamarádka s dětmi, a protože snědli jahody, tak jdu pro další. Až tě obejmula. Jsou dobré? Neřeš mě, stejně ti to neřeže. Řeže ti to vůbec, Šimi? Nebo je to pokažený? Ne. Nejde? Tak jsi to rozdělila. Ty to můžeš roznést. Můžeš to donést dětem. To je Nikoláska. Nikoláska. Celé, máš nejmenší kusek snad. Celé. Celé, ty taky můžeš jíst celé. A nejenom olizovat marmeládu, jo, i papat. No, tohle je zbytek Vánočky, ale chtěla jsem vám ukázat. Kamarádka dělá domácí kozí sýry. Asi si dám teďka na svačinku nebo na večeři. Já už jedu. Tady bude totiž dnešní. Malinka už odjeli s kamarádkou a
Děti samozřejmě, že chcou být ještě venku. Je dneska hezky, nebo teď, a protože je to mokré, tak jdu vytrhat tu trávu konečně. Šima si bude jezdit na motorce. A zítra má zase celý den chcát, takže nevím, kdy tu trávu jakože posekáme, protože už je sakra dlouho. Maliny ještě nejsou. No, to vypadá lépe. Ani to nezabralo tolik času, akorát ta tráva mě teda fakt jako štve. Přemýšlím, jestli nevytáhnu ještě sekačku, ale už je... už je půl osmé a jdu koupit děti, takže asi půjdu tam nachystat nějakou večeři a půjde se spát a hold prostě to počká. Cože chceš? Povídám. Mám dneska povídat pohádku. A budeš hezky ležet a spinkat. Fakt. Tak si lehni, zakry se. Naženem bráchu do postýlky. Já jsem zakrytá. Nejsi zakrytá. Takhle budu zakrytá. Dobře. Já jsem včera úplně zapomněla ukončit video, takže my se na vás budeme těšit zase zítra u nového videa. Ahoj.